OK, zdar, máme tady Game of Skate. Ejo, setl tady. Ano, jasně, tady jsem já, ejo, a dneska máme Game of Skate. Ty si střihnem, ejo, na raz, dva, tři, teď, OK? Raz, dva, tři, teď. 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 Ah, setl jedže, je to rozhřívačka, tak půjde jednoduchý trik a to je olíčko. OK, olíčko. Yes. OK, takže je tady moc tma, tady je jako světlo trošku, ale jsme tady u schodů. Takže to asi úplně nepůjde. Tam na setlu už mi bere věci a půjdem tamhle do podchodu, protože tam to bude svítit. Tam nebude tak dobrý zvuk, ale to nevadí. Takže budem hrát gamovky tam. OK, vlastně jsme tady, jo. Jsme tady v podchodu, tady bude krásně svítit. A ještě počkej, budeme hrát zmrda nebo normální? Zmrda. OK, jako, tak se zahrá zmrda, let's go! No tak jeď. OK, to byla odička, to bys měl dát základ. Tak teďka musím zadat něco, takže já zadám normální šovy, tak pojď, more. Máš to tam? Easy. Yes, jsi trochu sketchy, ale nevadí. Co dáváš? A zadáváš. Tak já zadám asi... Tak já zadám asi teda nožičko. Jo, tohle nolíbí, to nevadí. OK, tak zadáváš. Taky mám štěstí, že za tohle není písmeno. Ty teďka zadává světlu. Tak já udělám nový šumec. OK, OK. Jaj, teďka jdu já. Okay, olí indy, bráško, tak pojď. To nepočíte, tam bude jenom takhle. OK, takže si to nepočítáš, že já, ale zadává se to stejný. Protože proč ne? No tak já dám teda to stejný. Uvidíme, jestli se mi mě to povede. OK, tak to dáš, to dáš. Jaj, ty vole, tvůj trik, ajajaj. Já jsem tam malou udělal. Ty vole, já jsem rád, že toto, že to nedal, protože to neumím. Nevadí. Tak já jsem na to pečel, když jsem to nechal povedat. To bylo hodně, to jedeš. No, tak musím. OK, tak pojď. No. Pojď ještě jeden pokus, ti dávám, protože to bylo na polovu dětí, takže pojď ještě jeden. Jo, to počítám, bylo to podobný, takže nemáš esko, škoda. No tak pojď, něco zadej. No tam jsem prostě, tak pojď. Tak dělej. Tak jo, zadávám já. Okay, tak já zkusím zahrát teda ovnout. Nevím, jak se to dám, protože mám balíka, to tam nechci, nevím, ale zkusím to zkusit. Takže jsem to dala, to je normální kolíř, který to zadám. Uděláme kickflip, což je skoro tvůj trik. No, ale to se říct. To máš teda.
se počítávat to zpěči, ale odjel to. Mrdus. Tak. Hledal jsem flipa na zemi z dvojek, kde čtyřek, teď se nedá se tohle pak tak jo. Já bych dal revanč. Jo? No tak to... Proč to jako by podjelo, okay, že? Okej, okay, jo. Podjelo to. Zadávám, let's go. Škoda, zadávám. Epo. Tak já zadám. Pak se mi to líbí, pak se mi líbí, co se mi to líbí. Nic nevodjíždíme, kámo, nic nevodjíždíme, ty vole. Tak už něco odjet. Nolíčko. Nolíčko? Jo, to jsem vlastně nedal, jo, tak pojď. Ty píro. Zdrav úplně stejně, tak teď já bych měl to svůj kolíčko. Já zadávám kolíčko, jak povedl jsem o tom něčky, nebo to musím napravit, asi teda. No. To bylo malý, ale nevadí. Doufám, že to nedáváš, doufám, že to nedáváš. Yes, nedal to. Esko. Jedeš, Mora, zadáváš. OK. Switch olí. Jaj, ty vole, mě vždycky, že něco dopadnem, ty vole. A neodjedem to, kávo. Nevadí, tak teď zadávám. Teď to dám, hle, pešně zvolí. No, tak uvidíme, co se slyšíme. Tak zavaj. Jaj. Smrdí tady káčko, bráško. Sk. Tak pojď. Co dáváš? Francečovat. Jaž, ty vole, ten byl clean. Na to zase dostanu písmenko já, ty vole. No, tak uvidíme. Let's go. Esko. Stav S. Sk. Teď já si jsem dal kámo olí dreve. Teď prostě oni dělá na zemi. Já ho se takhle otočíš. Ale nic jsem to ještě viděl, protože mě nějak napadlo. Tak chvále. Ne, to nebylo dotyčený. Vem nic nevracím. Teď pojď, něco dobrýho. Switch olí? OK. Já jsem si říkal, že to OK, settle zadal, protože už vole nemůžu čekat, než to všichni odjedou. Takže... Settle zadal, vole, switch olí, to uvidíme. Let's go. Tak jo, switch olí. Tyba, no. Eška. Zadám. Olinor, doufám, že se mi to konečně povede. Mám to snovej olí, já měl to tu lepět. Tak jo. Tak jsem prolí okřovec. OK. Jaj. Já. Tak jo, tak já zadám.
To nejde. OK, takže my jsme teďka domluvili. Že budeme tak každý, když budeme zadávat, tak prostě... Prostě budeme zadávat. A když zkazíme pokus, dáme si dva pokusy na zadání. A když zkazíme oba dva pokusy na zadání, tak si dáme písmenko, takže jako už to bude větší bomba. A bude to rychlejší, protože už tady jsme třeba půl hodiny a máme oba dva písmenka, takže uděláme takhle. Tak pojď si. Malý popřek, prostě. Dva pokusy. Jeden pokus háje. Tak uvidíme druhý, uvidíme. No ty vole, tak pojď. Háj. Vysvětl má SK A. Yeah. Tak a teďka vole jsem zvědavý na mě, s mým vole, nevím. A jiným to si zadám. Jako na to by to olí nad bok, nebo hra, takže jsem olí nad bok. Jo, tak schválně to pojď. Ale dál. Prostuš. Ještě druhý pokus. Prostuš. A už smrtí to tomu téčku. Tak a jereš. Pojď. 50-50 stol. No, jo, ty vole. Máš ještě jeden, no. Ty fakt tady není moc vidět, ale nevidí. Za to bude aspoň trošku vidět. Sk a ty bráško. Ty vole, my si fakt pokazíme všechno na těch písmenech, vole, na tom zadání. To nekam, třetí pokus, ale jako to nic se nepočítá. Aj, nedal to, dobrý. Tak já zkusím taky tady takovou blbost. Ale já jsem chytrý, protože tam jsou taky schody. A tam bude vidět líp, takže to zadám tam. Ok, takže já tady na tom schodu zvedám No Stones Exchange. Mám dva pokusy, tak to ne. No. Dobrý. Jo. Jedeš. Tak pojď. Já je první pokus. A ještě druhý, protože máš štéčko. Pojď, ty to dáš to. Ty vole! Já jenom je no a to je, jaj! Let's go, vyhrál jsem! Ok, takže jsem vyhrál tady nad tím kulišákem. Yes, frontside popřelit masterem a tak no. Ok, takže jsem vyhrál, tady to je bouzo velko. Já jsem se to hrozně pokrátil. Ne, nevadí, příště dáme zase Game of Skate, možná někdy jo, ale teďka zase natočíme nějaký random klipy samozřejmě a to a uvidíme se u dalšího videa, jasně, jsem Darec.